Většina lidí věří makléřům, kteří vyfotí nemovitost mobilem, hodí ji na Ezreality a čekají. Uplynou týdny, měsíce, v nějakých případech i roky. Telefon nezvoní, zájemci nepřichází a cena postupně klesá. Možná právě takto přicházíte o 100 000, v některých případech až o miliony korun. Za posledních 12 let v realitách jsem prodal stovky nemovitostí v celkové hodnotě 2,6 miliardy korun a investoval do nich tisíce hodin a stovky tisíc korun tak, aby byly co nejvíce vidět. Vše od rodinných domů přes byty až po celé činžovní domy. Vždy udělám vše proto, aby se vaše nemovitost prodala za co nejvíce peněz v tom nejkratším čase. Neberte mě za slovo. Stačí si přečíst více než 230 Google recenzí s hromadným hodnocením 4,9 z 5 hvězd. Dnes to není jen o fotkách a homestagingu. To dnes umí téměř každý. Rozdíl dnes dělá marketing. Čím více jste vidět, tím máte větší šanci na vyšší prodejní cenu. Přestaňte čekat, až se vaše nemovitost prodá sama. Ozvěte se mi a já se o vaši nemovitost postarám.